Zdravím vás z Roxy, vedle mě stojí Chris Sadler a začínají 22. narozeniny Climaxu. Chris, jak se cítíš? Na dnešní večer jsem se strašně těšil. Já jsem samozřejmě na začátku roku jsem si nepředstavoval tak, že budeme slavit 22. Takovéhle podobě, ale jsem rád, že jsme aspoň tady a můžeme aspoň virtuálně to slavit. Paráda, já se taky moc těším, tamhle už stojí Pavel Bydlo. No tak já myslím, že mu tady pustíme ten prostor a jdeme na to. Užijte si to s náma.
body thing. Understands house music. It's a spiritual thing, a
close to my lips, yeah. Honey, bring it close to my lips. Honey, bring it close to my lips, yeah. Honey, bring it close to my lips. Honey, bring it close to my lips, yeah. Honey, bring it close to my lips. Honey, bring it close to my lips, yeah.
We'll be right back.
self-evident that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today.
děkuji. Pavle, já ti tleskám. Strašně mě mrzí, že jsem ti ten set musela jako přerušit, ale je na čase, aby sem přišel Enrico ještě za náma. Jak jsi to dneska užil? Na plný pecky, no. Chtělo by to tak 1000 lidí, ale děkuju za pozvání. Dával si tady krásnou hauzinu. Fakt mi bylo líto tě přerušit. Jak se těšil, až si konečně zahraješ, tuším po dlouhý době, hádám. No, klepal jsem se jak malej Janek, protože už jsem dlouho nehrál, takže jsem přijel, byla zima, tak jsem byl taky rozklepaný, ale teď už je to dobrý, no, těšil jsem se hodně. Nejenom, že jsi dlouho nehrál, ale předpokládám, že i na vinyli jsi nezahrál dlouho, je to tak? No, to už je pár let, no. Byl jsi nervózní z toho? Byl z začátku, klepal jsem se jak malej Janek, už jsem to říkal. Je pravda, že tady není teďka žádný publikum vlastně, ale... Tím je to horší, no. Ale spousta lidí se na nás teďka dívá, takže o to je to horší. Máváme vám. Jak jsi prožil tady tu dobu covidovou, prostě když jsme nemohli nikam vlastně vylézt ven? Co jsi dělal ty? Já jsem trávil hodně času v přírodě, no, v lékárně, a tam jsem jako v přírodě na chalupu měli desky, takže jsem si dal tu práci, jsem leštil jednu desku po druhý, celý archiv jsem si dal dohromady, takže to bylo celkem užitečný. Takže užitečný, každopádně já teda doufám a doufáme všichni, že ta doba nám končí. Co plánuješ? Já nedoufal, ale je to hezký, jsi pozitivní. Já jsem, takhle, nejsem covid pozitivní, ale jsem pozitivní v tomhle smyslu. A já doufám, že si brzo někde pěkně zapaříme na nějakém mejdanu. Co budeš dělat, až to zase otevřou, a kde bys si nejradši zahrál? No hele, vemu si asi nový ty boty a půjdu si někam asi zatančit, protože už jsem dlouho netančil. Protančit tenisky, to je skvělý. Climax slaví dneska 22 let, to je jako pořádná pecka. Řekni nám tvůj nejlepší zážitek za celou dobu Climaxu. Můj nejlepší zážitek, no to bylo, když tady hrál Roger Sanchez a mohl jsem pro něj otvírat, to bylo moc hezký, to byl příjemný, to byl hezký večer. Pojďme opět doufat, že příští rok to bude zase úplně jiný a budeme tady moc mít plný Roxy. Koho bys si tady představoval? Ježišmarja, Dannyho Tenagliu, toho bych se tady představoval. No? Máš ještě nějaký vzkaz, co bys chtěl říct tvým fanouškům, co nás tady dneska sledují a sledovali? No, zůstaňte zdraví a přijďte se na nás podívat, až bude možnost. Kéžby. Tak jo, tak děkujeme moc. Večer. Pojď na to. A ty pojď na to, Enrico, předáváme ti žezlo. Tak jdeme na to. What is my problem with man, you ask? No. I ask you, what was man's problem with me?
anywhere right now. Oh yeah. Uh-huh. Sex. Anytime, anywhere, right now. Oh yeah. Uh-huh.
down with me, gonna make you freak. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak, uh-huh. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak, uh-huh. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak, uh-huh. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak, uh-huh. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak, uh-huh. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak. We rock the body, come on, get down with me, gonna make you freak, uh-huh. We rock the body, come on, we rock the body, come on, we rock the body, come on.
Nekonečný DJ Enrico, to by se prostě nechtělo zastavit. Tak nám se tady nechtělo dneska nikomu zastavit, Pavel se taky rozjel. A z těch desek je to úplně boží, protože tě to vlastně začne bavit pořádně, čím dál vlastně hraješ díl. Jaký je to rozdíl mezi normálním hraním a hraním na ty desky? Tak Chris mi dneska říkal, že projíždět starý desky je jak jet za bejvalkou. Nebo spíš za starým kamarádem. Ale ze starých desek je to prostě boží, protože každou desku, co vezmeš do ruky, tak víš, kde si k ní přišla, kde si ji hrála, co se u ní prostě dalo jakoby zaspomínat a hlavně si na ní šáhneš. Takže to je ten analog oproti těm MP3-kám je prostě úžasný. Má to svoje kouzlo, každopádně ty jsi hrál dneska fakt po dlouhý době, jak ses na to těšil? Tak já jsem hrál asi po měsíci a půl a těšil jsem se samozřejmě úplně jako ukrutně. Climax slaví dneska 22 let, co bys popřál? Tak Chrisi, samozřejmě všechno nejlepší tobě, všechno nejlepší Roxy, Martinovi a všem vlastně, co tady ten Climax dělá. A já musím říct, že jsem chodil i na první Climaxy úplně před těma 22 rokama, nebo 20 rokama, musím říct, že ta houseová jakoby muzika, co se tady hraje, je ojedinělá u nás v Čechách a já doufám, že to Chrisovi vydrží i nadále. Tak to každopádně, já doufám, že příští Climax oslavíme ve větším stylu s nějakým třeba zahraničním jménem. Koho by si tady představoval třeba? Tak já vím, že ty narozeniny jsou tady s těma zahraničníma jménama vždycky jako nabitý, ale já si užívám každý Climax, ať tady hraju, nebo ať je tady Chris, protože říkám, sem se ani nechodí na ty jména, jako fakt na ten styl muziky, který je prostě tady unikátní, housovej. Prostě stará dobrá housina. Chris, jsi ready na tvůj set? Tak pojď na to, my se na tebe těšíme. Rozjeď to.
Yeah.
Right.
So many times I'm watching you, and now I fell in love with you. So many times, so many times. So many times I'm watching you, and now I fell in love with you. So many times, so many times. So many times I'm watching you, and now I fell in love with you. So many times, so many times. So many times I'm watching you, and now I fell in love with you. So many times, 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 so many times.
coração.
like the thief in the time.
To bylo úžasný, Chrissy. Já ti děkuju za tenhle skvělý set. A já myslím, že ti děkujou i všichni, co se na nás dívali, protože to byla skvělá hauzina. Jak jsi to užil ty? Jak ze starých časů, akorát je to lepší, když máme tady plný sál, ale aspoň takhle jsem to dostal ze sebe. To je jasný, jakoby bylo to skvělý, i když prázdný Roxy není to ono. A co chystáš, až se to celý otevře? Jak se na to těšíš? A se těším na to neskutečně, nic mi nechybí víc, než právě hraní tady v Roxy, takže jakmile bude to možný, tak doufám, že tady bude hrát před plným sálem. A jak jsi teda zabavil mezi tím, jakoby co jsi dělal, když vlastně jsi byl zavřený doma a nemohl jsi jít do Roxy? Tak muzika a další muzika, tak jinak. Takže jsi skládal doma něco? Tak, přesně tak, ano. Předvedeš nám něco? Příště. Takhle už jsme to vypli, takže teď už není co předvést. A co jsi dělal, prostě popiš nám tvůj den, jak vypadal, protože jako my všichni se už nudíme a chceme tu scénu zpátky, tak nám něco pověz, co jsi tam dělal doma. Tak naštěstí, aspoň když už není hraní, tak mám čím více času s rodinou, mám malého syna, tak aspoň jsem měl více času ho věnovat. Učil jsi ho hrát? To je ještě mladej, ne? No, on je ještě na to mladý, on je takový jako tank kolem těch gramsů, tak spíš naopak to musím ho aby všechno nezničil, ale myslím, že má v sobě, aspoň vždycky tancuji, když já hraju, takže myslím, že to má v sobě. Tak paráda, nový Chris Sadler, to je skvělý. Každopádně mě teďka zajímá, my jsme teďka zpátky v Roxy a ty tady máš Climaxový narozeniny, 22. A za tu dobu se tady odehrálo strašně moc věcí. Na jaký Climax ty nejradši vzpomínáš? Vždycky to poslední, co jsem zrovna hrál. Takže ten loňský se Sony Foderou? Ne, jako každý climax nechá v sobě ve mně nějaký vzpomínky, tak vždycky jako to poslední climax, co jsem hrál, až je to před měsícem, před rokem, tak vždycky zůstane se mně jako kus toho climaxu, co si jako strašně moc vážím. A samozřejmě za těch 22 let, jako to jsou hodně vzpomínky a zážitky. Ty jsi tady měl spoustu zahraničních hostů, byl tady třeba Roger Sanchez, což je úplně úžasný. Koho plánuješ dál, až se to všechno otevře, až budeme zpátky? Koho sem hodláš pozvat do Roxy? Tak kdyby to řekl takhle na hlas, tak to už není překvapený, tak uvidíme. Dobře, já jsem doufala, že ty lidi natýsujem. Každopádně máš ještě nějakou message, co bys chtěl sdělit teďka fanouškům tvým a divákům Očka? Tak přeju jim hodně zdraví, ať to vydrží, já myslím, že to už vidím světlo na konci tunelu, tak doufám, že se sejdeme třeba přímo tady, až budeme moct taky zase vyrazit někam ven. Díky. A pořádně zapařit. Děkujeme, že jste nás sledovali. Mějte se krásně.